Lidi, já vás zdravím a dneska tady máme vtip o policajtech, který mě teď napadl, tak snad se ho budu pamatovat dobře. Jdou dva policajti a před nima jde chlapík a jí jabko. A ten jeden tomu druhému říká, ty hele, vsaď se, že to jabko, až ho dojí, tak ten ohryzek hodí na zem. Tak jdem za ním a dáme mu pokutu. A ten druhý říká, tak jo, to bychom mohli. Tak jdou za ním, no a chlapík dojí jabko, a teď začne dloubat v tom ohrysku ty semínka, jadýrka a začne jíst. A oni k němu přijdou a řeknou, sás pane, co to děláte? Proč z toho loupete ty jadýrka? No, protože když je sníte, tak budete hrozně chytrý, to pomáhá prostě na chytrost a tak. Tak jestli chcete, tak já vám ho za 500 prodám. Policajti se na sebe podívají, takže jo, tak za 500 ho koupí. Jdou, že jo? Tak teď začnou ty jadýrka z toho loupat, začnou je jíst. A za 3 hodiny ten jeden tomu druhému pořídá. Ty hele, za to 5 kilo jsme mohli mít plno jablek, třeba 10 kilo. A ten druhý říká, to no jo, ale vidíš, začíná to fungovat. Takže doufám, že jste se pobavili a mějte se krásně. Ahoj.